Vlastně po stránce odborné, tak po stránce umělecké je skvělý, že vzbudila ohlas a myslím si, že přinést do té problematiky nebo do té lokality tuto optiku ne neziskovky, která tam trvale působí 20 let a už je nějak vyčerpaná, ale podívat se na to novými uměleckými očima, že je velmi důležitý i pro to nahlížení, jak s tou celou lokalitou a komunitou zacházet. My jsme měli s Katkou nějaké první jednání u primátora, jak by se celá ta oblast dala pojmout, taky tam udělat intervence do veřejného prostoru, jak tam zacházet s tou komunitou, aby začala být více tvůrčí. Zatím to nemá nějaké jako konkrétní podoby, ale teď věřím, že když Katka dokončila ten projekt na Ukrajině, nebo ještě nějakou dobu dělá, až ho dokončí a bude mít čas se tomu víc v Brně věnovat, tak my jako Brno rádi poskytneme nějaký zázemí, protože takto silných konceptuálně pracujících umělců v republice máme tak možná ještě jednoho nebo nikoho dalšího a je pro Brno strašně cenný, aby jsme dokázali s těmito lidmi spolupracovat, kteří se na to dokážou dívat nejenom optikou developera nebo sociálky nebo něčeho, ale dát tomu nějaký estetický cítění a nějaký širší koncept a pracovat tam s různýma úrovněma. Ona je na to skvělá a fakt jsem strašně rád, že tady tuhle věc vytvořila a že v tom chce dál pokračovat. Co se týče té spolupráce města, tak nějaká spolupráce mezi městem a Kateřinou Šedou nebyla. Tady na této publikaci to je její autorské dílo, na kterém si pracovala po svém. Pouze to potom bylo představeno na půdě turistického informačního centra a v krátké době jsme po sobě měli tady dva průvodce, to je Brno a Brnox, který vzbudili velmi výrazné ohlasy. Já jsem ani nevěděl, že tam nějaký můj facebookový příspěvek je je to váš facebookový příspěvek? Ano. Kdy mě došla tady tahle jako bizarní stížnost, která vypadá, že není opravdová, že někdo si jako z toho dělal srandu a schválně to napsal, tak i když píše Rom, který neumí pořádně česky, anebo to je autentický. Každopádně je to vlastně strašně srandovní a tam v té knížce, v těch stezkách a v těch místech se to koupaliště před Janáčkovým divadlem objevuje jako jedno z stěžejní místo pro obyvatele té lokality, což svědčí o tom, že přímo v té lokalitě by nějaké takovéto vodní prvky a další věci pro děcka, pro dospělé volnočasové měly být, aby nemusela se celý Bronx přesídlit před Janáčkovo divadlo, když je v létě vedro. Můžu projít? Jo. S tím přišla ona, že by jí to zajímalo dělat dál, že má prostě tým nějakých kreativců, architektů a dalších, který by se líbilo tu lokalitu nějakým způsobem pojmout. To bylo to jednání u primátora, které jsme zatím měli jedno s Katkou s tím, že je potřeba dopřesnit rozpočet nebo tu formu, jak by mělo být a já doufám, že jak tady delší dobu bude, že se na to sedneme a zkusíme to někam dopracovat. Takže zkrátka k něčemu takovému už jakoby dochází? Nebo jako dochází a doufám, že bude. Zatím to nemá nějaký konkrétní projevy. Jinak, ale z hlediska jako těch nějakých intervencí kulturních kreativních průmyslů, tak doufám, že se nám podaří zrevitalizovat bývalá káznice na kreativní centrum, které celé té lokalitě může pomoct, který bude
jak pro biznis, tak pro nízkoprahové aktivity udělaný a ze zahraničních zkušeností plyne, že něco takového je tam potřeba, co tam prostě natáhne nějaký kreativce a přinese tam jiný způsob života. Taky jsme se bavili o tom, že co ta lokalita velmi postrádá, je živý parter. A teprve, když tam rozeběhnou nějaký obchody, restaurace tak ta ulice může dostat nějaký normální charakter, nějaký normální život. Ten problém je, že Romové nejsou podnikaví. Oproti třeba jiným jako minoritám, národnostem, Vietnamci, Arabi a tak, kteří hned začnou něco dělat, tak kvůli historickým okolnostem a mnoha dalším prostě ty Romové to etnikum toto v sobě nemá, což je škoda, protože z toho potom plynou ty problémy, které jsou. Myslím si, že když se k tomu hodně přistoupí, tak nemůže. To, co nedává smysl, je, kdyby tam město prodalo všechny domy, aby si je koupil nějaký jeden developer, který z toho vystěhuje všechny Romy, anebo město by to aktivně dělalo. Tohle by bylo špatně. Ale jinak, pokud chceme, aby přestaly být segregované školy, aby to přestala být sociálně vyloučená lokalita, tak se v průběhu delšího období, a to je fakt nějaký jako výhledový scénář, se to postupně musí rozptýlit. Je jasný, že ten základ tam nějak zůstane a že ta lokalita vždycky bude hodně romská a jiná než ty ostatní městské, než ty ostatní části města, to vůbec nevadí, ale ten podíl je tam dneska tak vysoký, že i z hlediska toho vzdělávání a tak je to neřešitelný. Takže nějaká jako řízený, a to nezní moc jako plánovačsky, ale my jako město musíme prostě vědět, že tam tu sociálně vyloučenou lokalitu máme, která je daná tím, kdo tam žije, jak to tam vypadá, jak se k tomu přistupuje. Teďka za našeho vedení to město dělá velmi poučenou sociální politiku v oblasti sociálního začleňování a když tady odpilujeme nějaké projekty a ukážou se, že fungují, tak potom budou aplikovat jako ve větším a věřím, že v nějakém horizontu 15 let je možné to výrazně změnit, tu lokalitu tak, aby to bylo ku prospěchu všem. Kultivace veřejného prostoru je jedna ze zásadních věcí, co se tam musí stát, aby se tam dobře žilo v tom území. Ale není to jediná. Ty další věci, které zachycujeme ve strategickém plánu sociálního začleňování, je bydlení, vzdělávání, zaměstnanost, zdraví a všechny tady tyhle věci si musí sednout k sobě. Myslím si, že to máme uchopeno dobře, jak teďka nějakou vznikající kulturní strategii, tak strategický plán sociálního začleňování a že si to sedne dohromady. Nemá to být nic jako potěmkinovského, ale zaraz je jasný, protože ten prostor se musí kultivovat. Dneska, když si tím člověk prochází, tak to nežije tak, jak by mělo to město. Tam evidentně tomu jako chybí hodně atributů města, tam té lokalitě, aby ten přirozený městský život, aby tam mohl probíhat. Na tom se dobře ukazuje to, co se oprávněně kritizuje u neziskovek. Že se cítí být oprávněně jako jediný za to téma mluvit, že oni tomu jako nejvíc sami rozumí, třeba jako Muzeum romské kultury, a takže mají patent prostě na
na celou tady tuto problematiku a že když někdo prostě zachytí skutečné prohlášení, co ty obyvatelé říkají, a tam se neuvádí v té knížce, jestli to říká jako Rom nebo Čech, ale někdy jsou to docela jako bizarní věci, které člověk nechce slyšet, že se těm lidem často prostě nechce do práce a podobně. A to tak je. A pokud jako předtím budeme zavírat oči a budeme se tvářit, že jsou to jenom jako chudáčci, kterým je potřeba pomoct a že jsme zlí a že jsme jim ublížili, tak to je cesta, která nikam nevede a zatím se to jako ukázalo, že to opravdu nikam nepovedlo. Naopak na tom oceňuju to, že ta knížka se nebojí ukazovat tu realitu taková, jaká je a nedává tam nějaký pseudokorektní růžový brejle přesto. A že jedině tímto klíčem, když se k tomu bude přistupovat, tak to i může ocenit majorita. Prostě ta není zvědavá na to, jak jako neziskovky brečí a podobně. Tady tohle naopak jako ukazuje nějakou sebevědomost a nebát se ty věci nazvat pravým jménem. V pořádku, můžou si napsat něco sami. Co to?